musel zabojovat, Kvapil, Erat, Nečas. Jelínek ho trefil a Nečas má co dělat, aby se vrátil zpátky. No a tady jsme viděli Erače okamžitě mstít Nečasa. I to je strašně zajímavý moment, kdy vlastně nejzkušenější hráč kodinské komenty Martin Erat je pomstit 17-letého Martina Nečase. To musí být pro 17-letého kluka neskutečný pocit, když vlastně mazák určitě, týmu Erat samozřejmě se nekvůli mu poprat. Co vidět, že Martin Nečas vůbec neviděl protihráče, který dostřídával, ale ten byl to čistý souboj. Ten hit nebyl byl nečistý. Byl to čistý, to opravdu byl trošku taková dáň za mladictví, nerozvážnost, neviděl, že mu tam dostřídával na levou straně, ale to se stane, ale to, co následovalo, tak to bylo nekompromisní, prostě je to hráč, který má svůj potenciál a samozřejmě ty emoce začínají vyplouvat na povrch. Teď s Malcem v takových výzvách, to je řekněme už klasičtí dvojice, to je nějakou potičku. A už je to tady. No, Jaroslav Vlach ukázal ty své zkušenosti, přece jenom je to víc. Hráč, který máme se tam kutkarské zkušenosti, teď Lakatoš a ten si vybral ze svého soupeře na Káňu. Ale bylo zajímavé, co udělal Lakatoš, v podstatě podíval se na lavičku, jestli může, dostal pokyn, že ano, a v tu chvíli se do toho pustil. No tak tenhle souboj vyhrál Káňa na body. Myslím, že i těch zásahů tam bylo víc od Káni do Lakatoši než obráceně. Tak, netvrdím, že hokej by měl suplovat boxerské zápasy, ale na druhou stranu i tohle hokej. Férové souboje. Bylo to přesně tak, bylo to férové souboje. V podstatě si oba dva na sebe hrábli, když to řekneme, tak oba dva si byli sobě rovně, jak výškově, tak dá se vždycky...